špičková muzika, vyrost jsem na tom vlastně, tak celý život mě to doprovází. Já poslouchám Gamma Radio pořád, takže jako vím už to, poslouchal jsem to, mluvili se tam o tom, že na to bylo vlastně 20 milionů lidí mělo zájem o ten koncert, dostalo se tam 18 000, takže jsem rád, že jsem se sem dostal. V současnosti jsem nenašla jinou muziku, která by za to stála. No. Je to mazec, je to fenomén stále. Je to jedinečná udalost, že určitě Zeppelini, já bych asi se opakoval, kdybych řekl, že prostě Zeppelini jsou prostě základ roku, že jo, takže bez nich by nemohlo existovat vůbec nic. No tak já jsem s tím vlastně vyrůstal, když mě bylo 20 let, tak vyšlo jejich legendární, vlastně to druhý album, Whole Lotta Love, a já jsem byl vlastně snad první v Ústí, co jsem hrdě třímal jejich desku. Jedna z nejlepších kapel, co kdy byla. Je to bezvadný, že tohle se děje aspoň. Strašně fandíme Gamě a jsme rádi, že ji tady máme. Jimmy Page je můj nejoblíbenější kytarista, že jo, tak prostě je to srdcovka pro mě. Já jsem tak šťastný. To je jak ten pád z toho vesmíru, jak spadnul z toho balonu volným pádem. Yes, je to tady. 40 zemí světa, více než 1600 kin se v jeden večer spojilo a nabídlo všem fanouškům legendární kapely Led Zeppelin záznam koncertu, který chtělo v londýnské O2 aréně vidět 20 milionů lidí, čímž se Led Zeppelin zapsali do Guinnessovy knihy rekordů, ale nakonec se na něj dostala jen hrstka 18 000 vyvolených. Gamma Radio vás na tuhletu exkluzivní událost zvalo do kina Svět, které bylo zaplněno do posledního místa. Je to bomba, no, jako vodní ty Zeppelini, to je moje vlastně od mládí nejlepší kapela, mám ji hrát 40 let a to, že se podařilo takhle prostě se zapojit do toho projektu a vlastně vyprodat kino, tak úplně super, no. Hlavně mám radost, že tady nejsou jenom ty šedivý hlavy, ty šedivý nebo starý hlavy, ale že je tady plno mladých, který mají o to zájem, tak jako super, jsme z toho nadšení všichni. Tak jako, že ty Zeppelini dokážou vyprodat kino, jako já si myslím, že je to tak v pořádku, protože je to fakt strašně pěkný, no, a jako určitě mají hodně fanoušků. Pro mě ty Zeppelini byly od samého počátku číslo 1 a to, že jsme se mohli zapojit do takhle obrovského projektu, který každý den vlastně, ještě včera se říkalo 1500 kin, dneska už se říkalo 1640 kin, že to bude se hrát v 16 kinek ve 40 zemích a stát se součástí téhletý mašinérie nebo tohoto projektu prostě jsou úžasný. Co dodat? Alfa TV a Gamma Radio jsou rádi, že se mohli zúčastnit takového obrovského hudebního masakru.